Myslím si, že první, co je dobrý si říct, co to vlastně je takový index. A indexem myslíme, a vlastně, nebo obecně, když někdo mluví o indexu, tak se vlastně bavíme o nějakém souboru aktiv, který má většinou nějakého společného jmenovatele. Takový hodně známý světový index je třeba index S&P 500, je to takový to S and Ačko, takový to kulatý Ačko a Pčko 500, který vlastně vydává agentura Standard & Poor's pro toto S&P a je to 500 největších amerických společností těch burzovně obchodovaných. Aby mohli být v tom indexu, musí splňovat nějaký kritéria, musí mít nějakou dobu, nějakou ziskovost, nějakou historii a tak dál. Ale obecně pro zjednodušení můžeme říct, že to je 500 největších amerických veřejně obchodovaných firem. Takže je to daný tím, že nějaká agentura vytvoří takovýhle index. Ten index si můžeme představit pro zjednodušení jako excelovskou tabulku, jako Excel, ve kterém vlastně se těch 500 firm seřadí podle velikosti. Každý té firmě, záleží na tom, jak ten index je nastavený, tak se přidělí nějaká procentuální váha v tom daném portfoliu a to je celý. To, co je důležité, je, že ta agentura, vlastně ten index nebo tenhle Excel jednou za čas aktualizuje. Může to být na týdenní bázi, může to být na měsíční bázi, může to být třeba jednou za kvartál. Záleží na tom, co to je za typ indexu a jak často je obchodovaný. A tenhle Excel, zase když to zjednoduším, tak vlastně prodává. No a kdo si ho kupuje? Kupují si ho od ní většinou třeba investiční banky, investiční fondy, ty indexové fondy a tak dále. No a ty třeba, klasicky třeba ty pasivní ETFka, nebo může to být třeba otevřený podílový fond indexový, tak na základě vlastně toho Excelu, tak jednou za čas prostě to svoje portfolio celý zrebalancujou. To znamená, že pokud ten index kopíruje, nebo ten indexový fond kopíruje právě třeba S&P 500, to znamená drží těch 500 největších amerických firem, tak vlastně ten jeho broker to portfolio přeskupí tak, aby vždycky odpovídalo té tabulce. To znamená, když některá z těch společností třeba z toho seznamu vypadne, protože se zmenší, nebo naopak jiná se zvětší a vyřadí tu předchozí, tak vlastně ten broker potom, nebo to ETF-ko, udělá automaticky tu změnu. Prodá, koupí. Když některá z těch firm se významně zvětší, jiná zase klesne, tak zase dokoupí víc tu, který je v tom daném indexu větší množství.